tohleto je vážení YouTube 2016. Bulvár, ty vole, začíná na tomhle serveru. Tak my, co jsme začali ty videa dělat, protože nás to bavilo, bylo to naše vášeň, tak my můžeme jít asi do prdele, protože my nejsme zmrdí, vole. Píčovina. Ukážem si takový jednoduchý návod. Tanec, jelikož už se neměl téměř co točit. To by stačilo, to by úplně fakt stačilo tohle. Odvětví, kterému já osobně říkám úmyslný bizár. Je to prostě předem připravený projekt. Tvůrci natočí nějaké fakt bizarní video, doufají, že upoutá pozornost, koukne se na něco nejvíc lidí a vydělá jim co nejvíc peněz. Ideálním příkladem tohohle fenoménu u nás je třeba kanál Myšovy šílenosti. V překladu rodinný plán toho, jak z nejmladšího člena udělat co největšího dementa, vydělat na tom co nejvíc peněz, zviditelnit se a pak doufat, že po pár letech co kluk trochu zestárne a dostane celou tu rodinu nepovraždí. Možná je to úspěch a ta strategie jim hodně dobře funguje, ale z etického hlediska je to totální propadák. Ten kluk patrně vůbec neví, co se kolem něj děje. A něco jiného je, když vy sami se rozhodnete, že ze sebe budete na internetu dělat idiota a vydělávat na tom. Viz Jan Zelenka. Já jsem hrozně moc zlobil. A něco úplně jiného je, když za vás tohleto rozhodnutí udělá třeba váš brácha, který vás ještě používá k tomu, aby zviditelnil sám sebe a svoji tvorbu. To je strašný. Tohle točil od jak živá a až poslední rok jsem tak nějak přizpůsobil svůj styl tomu, co trenduje, abych z toho vydělával větší cash. Ne, že by mě bavilo nějak hejtovat děti, mě jako zrovna nebaví se na to koukat, já to dělám kvůli těm penězům, protože lidi to baví, ale tak... Ty to nazýváš rakovinou, já to nazývám riadným biznisem. Ty to nazýváš hauly a vlogy a všetko možné, já to nazývám prostě mainstream médium, v ktorom sa dobre zarába. YouTube už není to, čo býval. YouTube už je prostě o peniazoch. To si že YouTube už nemá tých divákov, čo kedysi mal. Na YouTube je veková kategória 12 až 15, veľmi, veľmi silná. Tým deťom není treba dať veľa prostě. Tým deťom stačí dať prostě, hej, tu sú moje nové tenisky. Je, ty máš nové tenisky. Protože takto na základke funguje. Prídeš tam a decka, že je, ty máš nové tenisky, wow, tie sú pekné prostě. A to je hype toho dňa. Všetci ti chvália tenisky. Takže, hej,